Velikonoce. K těm nejoblíbenějším velikonočním zvykům samozřejmě patří šlahačka, kluci pojďte sem zrovna za mnou, neboli mrskačka o velikonočním pondělí. My tady máme, budeme tady mít dvě skupiny šlaháčů. Jako první přišli legruti z Vlčnova. Ve Vlčnově chodí už od dopoledních hodin mládenci, kteří ten rok jedou jízdu králu v kroji. Takto v nohavicích, vyšívaných košulách, bez korduly a bez klobouků. A obcházejí svoje ročníkové spolužačky, ve Vlčnově se říká rovnice, musí jej obejít skutečně všechny. A zajímavým artefaktem velikonoční obchůzky ve Vlčnově je tento dlouhý kolektivní tatár žila, ve Vlčnově se říká kančuch. Ten se nepoužívá k mrskání, ke šlahání děvčat, ale na to mají ještě kluci malý kančuch zastrčený v botě, ale tady tento velký kolektivní kančuch, na ten přivazují děvčata z ročníku každá stuhu, takže kluci mají kontrolu, že skutečně byli všude. Navíc v posledních letech se na ty stuhy píše také věnování a jméno děvčete, které bylo takto navštíveno. Letošní legruti se také neopomenuli zastavit u krále, protože v době Velikonoc už je samozřejmě známo jméno krále a tak jejich první zastávka platí králi, vyšlehat královskou maminku, aby byla zdravá. No a ten kančuch, proč se nám teda dochoval, tak on se po Velikonocích, když kluci staví ročníkový máj, tak se věší na máj. A on ten letošní byl ještě o něco delší, ale bohužel, když se ten máj kácel, tak ho nemohli s tama prostě uknutlovat, tak ten kančuch trochu zkrátili, takže on byl ještě mnohem delší. Takže legruti z Vlčnova, tak jak chodí o velikonoční, ve Vlčnově se říká mrskačce. Tak, já vám kluci děkuju. Přátelé, tak tito chlapci doliny Jiří Šimek a Vojtěch Juráš tak vám zaspívali píseň A šlahačka moja. Je řada lidových písní, o kterých víme, že opravdu nikdo neví autora. Třeba jen František Hřebačka Mikulecký složil nějaké písničky Mikulecké pole, Mikulecká dědina. Tak to víme autora, ale představte si, že právě o této písničce, kterou chlapci zaspívali, víme, známe autora. Byl to Jan Slováček, který tuto píseň složil v polovině 60. let, kdy připravovali pásmo o šlahačce. K tomu ještě, co se týká kroju, tak to byla taková neoživená tradice, čili nová, ale takovou novou tradici, anebo vlastně rekonstrukci, si můžeme všimnout u chlapců, že mají prostě trošku jiný kroj. Vidíme, že tam mají šátek utírce a že mají klobouček takový jiný se zelenou stužkou a prostě to je oživená tradice. Kdysi na Slovácku a tady na Hradišsku chodil malíř, který maloval tady tyto slovácké postavičky a přišel do Starého Města a tady tomuto Janu Čimíkovi se podařilo jako
jako figuranta dostat nějakého Matúša Nováka ze Starého Města. A on přesně takovýto kroj nakreslil. Takže to je, prosím, nová tradice, znovu ověřená. A ten šáteček, který ti chlapci mají, tak ty si vždycky, ten si vždycky uvazovali na ruku, když šli tančit, aby to děvče nepoškodili, aby jim potom nepoškodili celá čepa kordulku. A další oživenou tradicí v tomto pásmu maličkém je Staroměstská sedlecká, kterou připravil Jožka Bazela spolu s Jitkou Felváblovou. Takže nakonec šlahačka a pondělí Staroměstská sedlecká. Vstávaj ráno, Mariano, dávaj vajca, každé ráno, dnes si nedáš, komu majet, vyhodí ti už na pet, a pak holka do vína bude černý, jak ta svinka, a pak holka do vína bude černý, jak ta jsem 18leté z Mistřic. Nevěřil byste, ale právě v Mistřicích každoročně 18letý staví maj sami starým způsobem pomocí provazů a podpěr. A kromě jiných tady těchto 18letých pomáhá jim samozřejmě celá obec i s panou starostou. A tady tito mladí pomáhají tím, že si nechají uřezat korunu, kterou krásně nazdobí, která se potom dá na konec stromu. Na konci visí vlajka, která značí roční od narození, čili odvedenců, a na peně toho kmene se otočí tady tento krásný věnec. Vždycky si stále tito 18letí zvolí stárku, dneska nebo letos je to Johanka Jonášová a ostatní, kteří jí pomáhají, je to Petr Dománek, Marek Tománek, Sára Palčíková, Barbora Palčíková, Štěpán Jánoš. Tento dort přinesou pod strom, všichni zatančí valčík a prostě je veselice. Ale co k tomu dodat to nejdůležitější? Podívejte se na ta děvčata, jak jsou oblečena. To nikde na hradišti neuvidíte. Já jsem si dělala výzkum v Mistřicích a říkala jsem si, na to musíme přijít, přece to není možné, aby takto chodili oblečení a my o tom nic nevěděli.
tak jsem došla do jedné rodiny a paní mě říkala, naše stařenka sloužila ve Vídni. A druhá paní mě říká, ano, naše babička taky sloužila ve Vídni. A ukázala mě fotky a zjistila jsme, že na kroji vlastně, že jsou vlivy panské nebo městské módy a že to vlastně takto oblečené chodili služky, které pak přicházely z Vídně domů do rodin a takto zůstávali při slavnostech oblečené. Takže mládež, mistřic, děkujeme moc krát.